Sportovně rekreační areál v Lučíně ožil v nedělním dnu okurskovou hrou Plamen. Porazila to dneska sbor dobrovolných hasičů v Lučíně. V mlhavém ránu se zde sešli zvláště zástupci nejmladší generace hasičského sportu. Toto je druhá část, nebo první část soutěže hry Plamen, kde vlastně začíná braným závodem. Na trase je čekalo několik zastávek, například pohyb se zraněným a jeho ošetření. Kde mladší žáci běží 2 km a starší 3 km, kde je 6 stanovišť, kde musí plnit úkoly. Střelba ze vzduchovky, topografie, zdravovíra, požární ochrana, uzlování a lezení přes lano. Za poslední favorek. Ježíši Kriste. Když bych měl zhodnotit děti, jak jim to jde, některým se nechce, některým se chce, ale je vidět, že jsou připravené všechny sbory, co přijeli na to, aby dosáhli lepších výsledků a odvezli si nějaký ten pohár. Super, nejtěžší asi ta vzduchovka, no dneska se nedařila. Špatně se mi střílelo. Špatně se mi běželo. Nejtěžší byl běh, to je hrozné úplně. Nejlépe se mi tady dělali uzly. Jako garant Lučinské ligy jsem spokojený s úspěchem dětí. Někteří se naučili, připravili na dnešní soutěž, někteří bohužel ne, mají za to trestné body. Uvidíme na konci soutěže, kdo byl ten nejlepší, kdo nejrychleji běžel a kdo měl nejméně trestných bodů. Součástí této soutěže toho branného závodu je i štafeta požárních dvojic, kde se počítají výsledky do toho branného závodu. Organizátoři ocenili přípravu všech dětí, na které mají svůj velký podíl zvláště velitelé jednotlivých sborů. Po kontrole u prezentace jsem zjistil, že tam je 14 mladších a 17 starších družstev. Takže celkem velmi hojný počet dětí přijelo soutěžit. No, sponzory jsme získali nějaké, především sbor dobrovolných hasičů v Lučíně, taky okresek na tuto akci přispívá, potom nám přispívá město finančně a taky lékárna u Hradeb a Pirotara. Z Lučína Markéta Plačková.